Měsíc je vlhký. Tento malý omyl mu můžeme snadno odpustit. Vždyť teprve před pár lety zamířil na měsíc Galileo Galilei svůj dalekohled. Zdá se, že Kepler byl jedním z prvních, kteří pochopili, že Země není středem vesmíru. Čím temnější je nebe, tím světleji vystanou hvězdy. Dlouho před vzhledem moderní vědy se diskutovalo o mnohosti světla. Už tehdy se připouštělo, že náš svět není jediný, kde může být život. Řečtí myslitelé vykládali svým posluchačům, že mimo naše smyslové poznání existuje nekonečný počet světů.